Ahoj, vítám tě u tohohle videa a v dnešním videu si otevřeme všechny políčka Beauty adventního kalendáře z Actionu. Ještě než vám ho ukážu zevnitř, tak tam byla takováhle vánoční lokomotiva, kterou my si tam dávat nebudeme, ale slouží na to, aby se zapíchla takhle do toho adventního kalendáře a aby to tam prostě stálo, ale my to teďka nevyužijeme, takže to dávám stranou. Ukážeme si teda, jak ten adventní kalendář vypadá zevnitř. Vypadá takhle, ukážu vám to víc blízka. Jsou tam takhle krásný vánoční motivy, ale na mě to působí už jako moc dětsky, ale to se dá asi pochopit, protože tenhle adventní kalendář asi necílí úplně na starší generace, ale spíš na ty mladší generace. Takže s tím jsem úplně v pohodě, ale s čím úplně v pohodě nejsem, je to, že už cítím, že některé ty produkty jsou mimo políčka. Buď jsem si vzala nějaký špatný kus, anebo nevím. Ale myslím si, že kdybych si ho reálně koupila, že si chci vytahovat políčko po políčku, tak bych byla asi jako dost naštvaná a smutná. Já to nebudu dál obkecávat a jdeme se vrhnout na políčko číslo 1, který není úplně těžký najít, protože to jde postupně, takže číslo 1 je tady. Vůbec netuším, jak to mám jakoby otevřít, ale dobře, protože tady nevidím žádnej. Já jsem se schválně, já doufám, že moc nemlátím do toho mikrofonu, ale schválně jsem se nekoukala na to, co v tom kalendáři je. Takže to pro mě bude velký překvapení. A tady se nachází... Tak, v políčku číslo 1 se nachází takovýhle lip gloss s vánočním motivem. Teda mně se to hrozně líbí, jak je to červeno-bílý. A i ten obal má na sobě stromečky, když si všimnete. Tak to mi nepřijde jakoby vůbec blbý. To je docela pěkný. Takže tohle bylo v políčku číslo 1 a jdeme na políčko číslo 2. Políčko číslo 2 je hnedka vedle, ale teda musím říct, že nemají teda vůbec vymyšlený, jak se do toho jako dostat. Ale nejde to až tak špatně zatím. A je tam, vůbec nevím, protože to nevidím ještě. A je to Glow Lotion. Krém prostě s takovým tím šimrem nebo něco takového, když jedete na dovčů. Ale asi jako bych tohle tam zrovna mít jako nemusela. Tohle úplně jako málo využívám, skoro vůbec. Tak uvidím. No, ale když si všimnete, tak už se tam, jestli to teda vidíte, odchlipuje úplně ten nápis a ten obrázek na tom. Je to jako drobná vada, jenom jako na tom obale, ale no, nemuselo by. Tak, políčko číslo 3 je zde. To je nějaký zvláštní políčko, teda musím říct. Já si to položím sám. Tady to asi uvidíte líp. Aha. Tak já myslela, že to je 6. Tak tady máme... Tak, v 3 jsme měli tu zelenou tušku na oči. Je super, že k tomu je ořezávátko. Je teda strašně jako prťavá, ale to asi jako v pohodě. A má na sobě taky vločky, jestli to uvidíte, když se to zaostří. Takhle vločky tam jsou. Ale jo, proč ne? To je tematický, je to zelený, takže je to furt lepší, než když dávají ty bílý nebo černý klasický kajalový tušky. Takže dobrý nápad. 4. políčko máme tady. Já vůbec nevím, proč křičím, když mám ten mikrofon. Já jsem tak úplně nějaká divná. A už vidím. No jo. Tak je tady super gumička do vlasů. Je to teda jako z takový není kvalitní ta gumička, je to prostě
Ještě na ní je prostě tady izolepa. Proč tam je izolepa? No, takže takováhle gumička do vlasů. A no, budu jí mít třeba, když se půjdu koupat. Budu teda otočená zády k vám, protože chci, abyste viděli, jak otevírám ty okýnka a líp jsem to neuměla vymyslet, protože když to mám na sobě, tak na to nevidím, jak to otvírám a tak dále, takže to asi bude v pohodě, doufám. Takže se jdu otočit. Políčko číslo 5 a já vždycky musím přijít na to jako kudy. To mám jako otevřít, protože jo, aha, ono jak to hrozně splývá, tak není vůbec vidět a tady nemáme nic. Tady nemáme nic, protože to bude někde dole. A já si myslím, že to bude tohle. Jestli to, jo, to bude vončo. Jsou to takovýhle masky na rty a taky to má opět tyhle ty krásný detaily stromečku, je vlastně ta maska je červená, za mě jako super, jako nemám proti tomu vůbec nic, já mám ráda tyhle ty ptákoviny, co jsou na pusu, prostě ty masky a tak dále, takže za mě tohle je super. Jako buďme upřímní, ten adventní kalendář stál 299 korun, takže nepředpokládám, že v tom budou úplně nějaký wow věci, ale zase teď, co jsme začali, tak mi to nepřijde zase nějaký jako špatný. Tak, jdeme na políčko číslo 6 a já si nemyslím, že já budu schopná jako najít ty, jo, tady, hele, už se lepším, jo. Políčko no a to je přesně ono. Tam prostě ten produkt zase není. Dobře, takže netuším, co je v políčku číslo 6, tak rovnou přejdeme na, doufám, že to někde najdeme. Na číslo 7, to je tady. Tady teda ten produkt naštěstí máme. V tomhle políčku byl gel na obočí. Myslím si, že bude asi nejspíš jakoby průhledný, jo, transparentní. Takže to bude transparentní gel na obočí, což je super, že to prostě není určený pro blondýnky, brunetky, ale je to prostě univerzální. A zase to má úplně nádherný, fakt nádherný obal, že to je taková lososová a tady je ten dáreček, mně to přijde hrozně jako roztomilý. Je to hrozně hezký. A tohle balení je docela velký teda, to mě překvapilo. Ale štvou mě ty políčka, kde prostě nic nebylo. U tam toho dobře, tak to bylo lehce spadlý dole. Ale že budou jako 2 věci prostě mimo políčka, no, to mě docela štve. Teďka je na řadě políčko číslo 8 a modleme se, že tam v tom políčku bude to, co tam má být, takže to nebude zase prázdný. To už si dělají ze mě srandu, ne? Tam prostě zase nic není. Takže to je všechno napadaný tady dole. Takže vlastně, kdybych já si tady nevytáhla tu 5, takže jsme bez 5, bez 6 a bez 8 a všechno to mám 9, 10, 11, 12, jo. Tak to fakt mě štve tohleto. Takže rovnou jdeme na 9. Tady už vidím. Jo. Takže další doplňkový produkt a jsou to tyhle ty samolepky na nehty. Absolutně netuším, jak to funguje a nevyužiju to, takže to půjde do balíčku k vám do soutěže. Otevíráme si teda 10 a tady úplně cítím, že tam je snad nacpaný úplně všechno z těch okýnek. No, super. Tak, to, co nám předtím vypadlo, byl ten štětec na obočí. Ale hlavní produkt v tomhle okýnku byl Beauty Express Liquid Eyeshadow, takže tyhle ty tekutý linky, no ne tekutý linky, tekutý stíny a vypadají teda jak fakt krásně, fakt se mi líbí. Nevím, jak budou fungovat, nebudou fungovat, ale i ta barvička je moc krásná a i ten obal. Sice je to takový levný plast, ale
vizuálně to vypadá fakt hezky. Políčko číslo 11 je tady. A už mi to přepadává. Tam jsou nacpaný i další produkty. No jistě. Což je opět doplňkový. Tak, tohle to bylo z nějakého horního okýnka. Je to takovejhle, ukážu, takovýhle štětec. Nevím, myslím si, že bude dobrý třeba na takový to projasnění koutku oka, ale jinak nevím, co s ním. Ale jako hlavní se nachází v 11. tahle tvářenka, která má takovýhle odstín. Za mě je to docela hezký, jako jestli jste si všimli ty hodiny vyražený v té tvářence, tak to je skvělý detail. A opět balení vánoční, takže tam je vločka. Tohle je za mě jako hezký. Tak 12 mám tady, otevřu. Tady máme opět věc Narty a je to vlastně scrub Narty, takže opět takovýhle balení, hezký, růžový. A zase je to velký balení, takže za mě taky super. Číslo 13. Ajajaj. No, tak tady máme opět doplňkový a jsou to takovýhle samolepky na nehty. No, asi ne úplně jakoby pro mě, takže... Tak, 14. To je roztomilý. Tak ve 14 se nachází ten prťavej Beauty Blender, ale ten Beauty Blender bude úplně super na korektor, takže za mě v pohodě. Já Beauty Blender mám hrozně ráda, takže tyhle ty věci mě třeba osobně jako doplňkové věci úplně nevadějí. Tak, číslo 15. Aha. To je jakože... Aha. To je Glitter Lip Balm. Ale to je hezký. Já jsem si myslela, že ta rtěnka je poškozená. A ona není. Tam jsou prostě třpytky. To je krásný. Sice ten obal, to je teda fakt jako hodně levný plast. Ale za mě jako to je hezký, tohle se mi líbí. Je to takový želé. Otevřeme si 16. Ježiš, ještě to tady. Tak, v 16. políčku se nachází tady ten Butter Bronzer, takže to bude krémovej, ale on vůbec nevypadá jako krémovej. Je to ten bronzer. Tam ta tvářenka má na sobě vločky, tohle na sobě nemá nic. Ale opět, když to otevřeme, jestli se mi to teda podaří otevřít. No, to vypadá normálně jako klasický pudrovej, tak teda nevím. Když to otevřeme, tak tam opět jsou vyražené hodiny, což je za mě jako úplně geniální. Ale taky je to levný plast, ale ten nápad, to je úplně super. Tak, políčko číslo 17. Ne, jenom to tak vypadá. Fakt, ono to klame úplně. A tady je rozjasňující primer, takže glow primer. To je za mě taky jako super, takže tam máte vlastně i podklad. A opět to má na sobě tyhle krásné stromečky. To by mohlo být fajn. Číslo 18 je tady. No, už to půjde hůř a hůř. Jo,
Tak, to jsem ale překvapená, že tam nic není. Takže nepopadala pouze jedna strana, ale vlastně jakoby rovnou dvě, no tak jdeme na 19. Doufám, že tady to taky nebude. Vypadá, že je to taky prázdný, no. Ty vado. To si děláte srandu, ne? Ale tady to teda jde pěkně na prd oddělat i. Takže 18, 19, takže 20. Tady jako něco je, ale to nevím, co to je jako. To je jako k čemu? To byly jako dva. Nebo to mám jako produkt navíc, nebo to je, jo takhle, no jasný, ta 18 se dostala do 17. A v 17 měly být tyhle oční stíny. I ne. Tady to je úplně nějaký zpřázený. Ne, ty určitě měly být tady. V té 19. No tak to si ze mě děláte srandu už. To nevadí. To nějak to prostě, nevím, v jakém políčku to bude, ale jsou tam tyhle ty oční stíny. Opět mají na sobě takhle lokomotivu. Za mě to je úplně super nápad a ukážu vám ty stíny, což vypadá jako fakt moc pěkně. A jsou takový nude, tady máte dva třpitivý, dva matný, za mě úplně super, takhle na podzim zimu, úplně paráda. Každopádně jdeme teda na 20, jestli tam něco bude, dál tím míň. Tak se to hůř a hůř rozdělává. Tak, tady máme opět tušku a teď uvidíme, jestli to bude narty, anebo taky znova na oči, ale to vypadá spíš narty. Jo, je to tuška narty v takovémhle krásném odstínu a opět to má na sobě ořezávátko, což je super, takže je to praktický. Takže to byla 20. 21 je hnedka pod tím. Hele, já to hodím. Dobrý, tak já vyndám nejdřív tohle, protože jinak se asi do toho nedostanu. Tohle je prosím pěkně ze 17, ale to nechápu, vždyť to lepí. Fakt to lepí hodně. A jsou to takovýhle polštářky pod oči. Má to zase na sobě obráceně. Tady to má vločku a tvar teda nedokážu specifikovat, ale jsou zlatý a vypadá to taky krásně. Takže tyhle věci já mám ráda takovou tu skincare, takže třeba narty, pod oči, jo, klidně bych tam i snesla klasickou masku na obličej, takže tohle mě ani nevadí, jako třeba ty samolepky a tak jsem ráda, že tady nebyl pilník, doufám, že tam ještě nebude. Takže ve 21 byla tato řasenka, má úplně krásný zelený obal, nevím teda, jestli je zelená i vevnitř, to snad ne, snad je klasická černá, ale za mě je to úplně super, zatím teda na to, že to je za 300 korun, vlastně 299, abych byla přesná, tak pro ty lidi, kteří nemají takový velký rozpočet na adventní kalendáře, ale chtějí si udělat radost, tak si nemyslím, že je to vůbec jako nic špatného. Je tam vlastně, jsou tam oční stíny, tvářenka, bronzer, podkladová báze, teďka řasenka, věci na oči, je tam vlastně pečující i jakoby kosmetika, což jsou ty polštářky pod oči, vlastně je tam lip scrub, je tam vlastně i maska na pusu, takže za mě jako to není zase tak špatný, jako ty výplňkový by tam nemusely být zrovna tyhle, ty mohli tam dát cokoliv jiného výplňkového, i kdyby třeba matující papírky nebo něco. Ale jako za mě docela zatím dobrý. Nejsem vůbec jako zklamaná z toho, čekala jsem to mnohem horší.
A vlastně nás ještě čekají 3 políčka, takže uvidíme. Doufám, že tam teda nebude pilník nebo něco takového. Takže jdeme na 22. 22. Ono už jak fakt jsou ty políčka poslední, tak už se to hůř odebírá. A lip oil. Další věc na pusu a je to takovejhle lip oil. Taky má úplně krásný vlastně balení vánoční. Jo, za mě jako super. Proč ne? Myslím si, že jako na tu pusu samozřejmě tam a na oči většinou bývá nejvíc těch produktů v těch beauty kalendářích, hlavně těch levnějších, protože to je, doufám, že neslyšíte moji kočku, která tady řve a chce dovnitř. Těch věcí na pusu a vlastně na oči bývá většinou nejvíc, takže ale proč ne, je to zase něco jiného, není to klasický lésk, je to olejček. Tak, jdeme na předposlední políčko, což je teda 23 a jsem zvědavá. Má to takový zvláštní tvar, mám strach, že tam bude ten pilník. To jsem říkala, že by bylo fajn, kdyby tady nebylo, ale je. Každopádně teda se mi ho podařilo dost dobře zničit, tady, když si všimnete, tady a tady, protože mi prostě nešel vyndat, je to prostě klasický pilník. Tak a jdeme na 24. Je to docela velký políčko, takže jsem zvědavá, co se v něm bude nacházet. Maska. Je tam maska. Golden Jelly Face Mask. S kyselinou hyaluronovou, acidem a peptidama. Takováhle maska na obličej. Ale upřímně, kdyby prohodili tyhle ty 2, tak tohle je mnohem větší jako dárek na 24. než maska na obličej. Co si budeme, jako jo? Mohli by přemýšlet u toho trošku. Tak tohle by bylo z rozbalování adventního kalendáře úplně všechno. Schválně mi do komentářů dejte vědět, jak se vám ty produkty líbily. Za mě byly docela v pohodě, za tu cenu. Tam bylo úplně všechno, jo? Od očí, po bázi, po řasenku, věci na rty, nějaký masky, dobře ty doplňkové věci nebyly úplně, že potřeba, ale musí vlastně to něčím zaplnit, aby se jim to aspoň trošku vyplatilo, ale za mě jako vůbec nic špatného. Každopádně na TikToku bude probíhat o pár z těch věcí soutěž. Udělám z toho jeden balíček, který potom vlastně pošlu jednomu z vás, takže pokud si budeš chtít zasoutěžit, tak určitě běž sledovat můj TikTok profil. A pokud se ti líbí moje tvorba, tak budu ráda, když mě budeš sledovat i tady na mém YouTubeovém kanále a uvidíme se u dalšího videa a měj se krásně, ahoj.